přišli. Ježíš Nazarecký, Josef Dušek. Máří Magdalena, Dana Dušková. Jidáš Škerejovský, Štěpán Pavlík. Pilát Polský, tady ještě na něj on přijde. Kajfáš Karel Sudek. A náš Ivan Kubák. Šimon Zavodský, Vítek Kašna. Pilát Polský možná ještě přijde, ale byl to všem tam vrátným ten se známým mladým Čermo. Bent, ty to nám díl přikračit. Basováky Karám a těmto Stohys. Bubny, Korek Kolivý. Kláves si Pepa Filip. Kytara Jiří Šašek. Dechové nástroje Michal Mareš, Jakub Míra, Jirka Matějka. Ve zborech Hanka Bouhuková, Radka Kuchařová. A to je všechno. Taneční skupina Koda. Moc děkujeme za zvuk Lubošovi Kocovikovi. Za světlo nové organy a za projekci Martina Arbenu. Tápro Superstar Band. Díky vám.